Takže teď hraju Brain Rot, ale to je legendární balérní kolo. Tak. Prosím, ne. Ne, nechytám, dobrý. On ji chce taky, ten týpek. Tak. Už bys ty spát, dobrý. Tak, teď ji jdu ukrást. Prosím, ne. Chce taky, jo? Jo. Tak, teď jdou spát. Ale, oni ho, pojď, prosím, bouchněte ho. Yes, nice. Krá. Jo. Nebude mlátit, jo? Tak jo. Prosím, nechci týpek, jo? Vogo. Tak, vezmu ji a mám ji, dejte like a odběr.